Naším úkolem je zjistit, za jakých podmínek vzniká jogurt. Potřebujeme na to metličku, hrnec na vaření mléka, vařič, jogurtovač, termonádobu, měříček, pasko na pH a na teplotu, polotučné mléko a chocenský jogurt. Takže do termonádoby vlijeme 1 litr krabicového polotučného mléka a zahřejeme na 50 stupňů. Poté změříme teplotu. Takže v jogurtovači bychom nemohli měřit teplotu a pH a proto mlíko s chocenským jogurtem nalijeme do nádoby. Ohřáté mléko vlijeme do nádoby. K tomu přidáme chocenský jogurt, který obsahuje živé bakterie schopné vyvolat mléčné kvašení. A směs důkladně promícháme. Poté do nádoby vložíme senzory teploty a pH. Nádobu uzavřeme a vložíme na místo, které by zaručovalo udržení teploty kolem 40 stupňů, v našem případě využijeme radiátor. Po 18 hodinách jsme zjistili, že teplota nám klesla na 32,2 stupňů a pH z 6 na 3,90. To je poznatek toho, že v nádobě proběhlo mléčné kvašení a vznikl z toho krásný jogurt. Tak ho ochutnáme. To je dobrůdka.